Mužstvo. Mužstvo. Ženstvo, ale to je vidět, ne? Tak mužstvo tam je až tak. Tak kdo se známe jich vyhrát? Jak tady škůl, ty skleničky? To tady bylo, ale chvíli. Kdo jsi to vyhrál? Vímr. Vímr? No. Nějaký výplety nebo co? Hele, Žíňo vyhrál. Vyhrál Žíňo. Něco vydaci. Vydaci! Nadá od Čuchyho vyhrála, když to hodí. Honza Juklu. Já myslím, že by to hlásí. Ty vole, to je to. No, tu, to byla ta plaketa Albrecht jako sud, nebo... Tak to ani neznám, to je to jiné. Ale já mám takový dojem, že ani nevím, že vyhrál sud, že dostal tu plaketu. To nebyla, to byla poukázka na sud piva. Na sud piva, jo. A kdy to vyhrál? Já nevím, já taky nebyl. Pojďte, přes Petra odražení balony.
A proč mi to nenapsal? Tati, proč mi to nenapsal? Jsem Patrik, to je dement. To jsem to měl vědět. Ale jsem to měl vědět. Tak co? Co se robí? Pojď, pojď, Míša, pojď! Patrik, to je normální retard, ti říkám ten kluk. Ten idiot napíše v 10 hodin, jestli někdo jede do Liberce, v 10 večer. Mě zajímalo, co dělal celý den, aby že se musí zeptat v 10 večer. Jsi i chtěl, vole. Trošku jinej, ty vole. Tady každý pro ně jezdí, vole, jak... Ne, taky nechápu, proč nejde vlakem, vole. 12.47 mu jede vlak, vole, je tady ve čtvrt na dvě. Nebo 11.47. Taky nechápu, proč nejde vlakem. Soy boy.
Erčo, Erčo. Ale kdo toho nezajem proti, které vás to nekoupí, tak dále se půjde. Pojďte dole, pojďte. Pojďte dole, pojďte. Pojďte dole, pojďte. Pojďte dole, pojďte. Pojďte dole, Pojď, Yeah.
počkaj, pojď do ladí, pojď rád, pojď rád. Ještě počáme. Pojďte aktivně, aktivně. Patel. Pojďte jim dokud. Hej! Kůl! Kůl! Už to nezabíjej! Petro, pojď jít naprostřené. Nebojte se, rádolky, pojďte. Pojďte. Hraj, Petro, hraj. Vyštěl, jo, pojďte. Přidám, čipi. Čtyři, jo. Míš, jak na dvě, jo. 63. minuta a střídání v družstvu Slovanu Liberec. Odchází s desítkou Kristýna Čiperová a na hřiště přichází se třináctkou Veronika Černá. Petru, ať se před váma, ať to nebo pouštěj obě dvě, před váma jde prošlo, jo? Ať tam obě dvě neutíká. Hraj, hraj. Jednoduše. To je ono, dobře. Dobře. Na hodně jsme se bez toho zkáje. Pán říkám, ty ho na sebe nebo terka, nebo jsme nebo žili kelem, ty ho nebo prázdný. Kdo to na zápas blbý, vole? Ale my máme Jale, rozhodčí! Jale! 65. minuta a střídání v družstvu Plzně. Odchází s dvacítkou Veronika Mášová. Na hřiště přichází s jedenáctkou Petra Ivaničová. Není, tady. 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 Není, tady.
chceš už něco pískej! Hej, co si děláš, prdeloš! A lokal na zádech, ty vole! Daj, dávejte si to! To se stromoč sám, dívej! Ty až kartu, ty vole, to není možný, ale! Jo, my se aby nechal výhodu, vole, jak ty bude tmíčka, tak na nádraží, vole! Ale taky nevíte. Ne, to je šílená. Možný, ty vole. Myslím si, že 11. Jo, 11. Jedenáct dostala. 68. minuta, žlutá karta pro hráčku Liberce číslo 11, Kovalová Terezia. Tu karu zbrzdíme! Zase půjči přidávka na patru, ty vole! Ty kolega! Já jsem mazorky! Mám je! Hraj, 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 hraj! Ale tady to bylo out, ne? Možná. Sedmdesátá minuta a nádherná branka hráčky Plzně číslo 4 a to je Petra Tauberová. Stav utkání Slovan Liberec, Viktoria Plzeň 0-2. Cože? Jestli to má cenu, že? No. Pojďte, co za ní, za ní! Pojďte!
Pojďte, hlavu, já vím, gole, dáme! Hej! Dáme, gola, dáme! Gola, dáme! Terko, Terko, taky sej se taky! Pátá minuta a poslední střídání v družstvu Plzně. Odchází s 19. Adéla Radová a na hřišti je s 15. Marie Mikešová. Fight!
A nebožím to. Udrž balón, Petro, udrž balón! Mirko, udrž ten balón! Udrž balón! Jani! Jančo! Pojďte pro balón, Petro! Pojď,